Vážení diváci, jak moc si užíváte upravení interval nočních linek? Až na 2 hodiny. My si ho užíváme náramně. Díky tomu máme třeba na konečních dostatek času na to, aby jsme vám natočili Metrobus Express. Středočeští radní schválili zdražení pražské integrované dopravy o 25%, a to od 1. července. Podle nového návrhu má stát nejlevnější jízdenka 14 korun místo 12 a následně mají ceny jízdného fungovat podle vzorce počet projetých pásem krát 10. Například 4-pásmová jízdenka tak vyjde na 40 korun. Zdražení se pak týká i dlouhodobého jízdného. Třeba za měsíční předplatné na jedno pásmo zaplatíte 375 korun místo 300. Částečně se zvedne i cena pokut. Základní sazba bude sice i nadále 1500, ale za platbu na místě už po vás revizor nebude chtít 800, ale 1000. Nutno ale dodat, že se jedná o změnu celého tarifu, tudíž je její platnost podmíněna i souhlasem hlavního města Prahy. České dráhy utrpěly v poslední době další 2 porážky ve výběru rychlíkových i regionálních linek. Nejprve bylo rozhodnuto, že národní dopravce nebude od prosince 2023 zajišťovat dopravu na pošumovských lokálkách v Plzeňském kraji, kde provoz převezme GV Train. Tato zakázka byla ukázkou toho, že k výraznému zvýšení komfortu cestování není zapotřebí platit dopravcům neuměrně vysoké peníze. Druhou ztrátou Českých drah je pak rychlíková linka R23 z Kolína do Ústí nad Labem. Zde již letos v prosinci začne jezdit RegioJet, který nabídl provoz výrazně modernějších souprav a od roku 2024 dokonce nových 2podlažních vozů. RegioJet bude díky tomuto vítězství dalším železničním dopravcem zapojeným do systému PIT. Správa železnic představila minulé pondělí vizualizaci železniční stanice Praha, letiště Václava Havla. Autorem návrhu je společnost IDH, která navrhla také například podobu nádraží na Veleslavíně. Z dostupných materiálů je patrné, že stanice bude tvořit jedno ostrovní nástupiště se 2 kusými kolejemi, jako je tomu například ve stanici metra depo Hostivař. Na obou koncích nástupišť budou eskalátory vedoucí do vestibulu stanice, odkud pak povedou další eskalátory na povrch. Stanice by se měla nacházet u dnešního jihovýchodního rohu terminálu 2, kde se v budoucnu počítá s jeho rozšířením. Doprava Ústeckého kraje se stala dalším integrovaným dopravním systémem se svou vlastní aplikací. V Duk appce si můžete vyhledat libovolné spojení po kraji, zjistit aktuální zpoždění autobusu nebo si koupit jízdenku. Dále aplikace nabízí přehledný soupis výluk a dá se skrze ní volat i na dispečing DUK. Samozřejmě má aplikace i pár much, ale ty se snad co nejdříve podaří vyřešit. Jak jste mohli zaznamenat třeba na našich sociálních sítích, linka 164 dopravce About Me prošla minulý týden výraznou obměnou vozového parku. Poté, co se s ní ve velkém rozloučil subdodávkující Areva Střední Čechy, v jejímž podání vyjel na tuto midibusovou linku i kloubový 18-metrový SOR, následně začaly vozit 3 midibusy od tureckého výrobce BMC. Nové autobusy splňují veškeré standardy kvality i emisní normy. Stejná společnost by měla dopravci About Me v květnu dodat ještě 2 midibusy Neocity 8,5 pro linky 117 a 203. V rámci vyhodnocení integrace Voticka, která proběhla v srpnu loňského roku, dojde na základě zpětných vazeb k úpravám na některých linkách. Dojde například ke zřízení některých zastávek, zřízení 2 nových linek a přečíslování 6 dalších. Z největších změn jmenujme například přečíslování linek na Benešovsku z řady 450 do řady 750, zřízení nových zastávek v Bystřici nebo zřízení 2 linek na Mladovožicku. Plzeňský dopravní podnik začíná výběrové řízení na dodávku nových velkokapacitních tramvají s délkou až 42 metrů. Podnik chce nakoupit 24 těchto tramvají, jak v jednosměrné, tak i obousměrné verzi. Počítá se 100% nízkopodlažností, klimatizací, kapacitou 240 cestujících, moderním informačním systémem nebo prostorními průchozími uličkami. Jejich první nasazení by mělo být na linku 4 v druhé polovině roku 2024. Nejen zrušená Strašnicko-Vršovická trať prochází proměnou v park, ale i na Praze 3 se inspirovali a do nového kabátu se převlékne i bývalá Vítkovská trať. Konec rekonstrukce je plánován v průběhu května a dočkáme se 16 míst k zastavení a odpočinku se stylovými lavicemi a dalším poetickým mobiliářem. Od konce března probíhá dlouho potřebná výluka v Táborské ulici, kvůli které tramvaje nejezdí na Pražského povstání. K tomu dopravní podnik nelení a i v dubnu nás čeká řada krátkodobých omezení kvůli různým údržbám tratí. Například denní výluka u Masarykova nádraží 11. dubna nebo 2 denní výluky na Modřany o víkendu 17. a 18. dubna. To bylo z dnešního Expressu vše. Ale připravili jsme si pro vás další 2 akce. 29. dubna proběhne narozeninový stream
kde se na vás na všechny budeme těšit. A poté 15. května se můžete těšit na další dobrodružnou jízdu s metrobusem. Soldán! Vole! Vážení cestující, z důvodu technické závady tento autobus...